Pohodě? Dvakrát jsem se vysekal. Ty král. V předním kole dva dráty. To je páč docela dobře, na to, že jsem dvakrát vysekal. Tak jsi celá, je to super. Asi desetkrát jsem se málem poblil. To jsem viděl, byl jsi na Brodě. Viděl jsi mě, točil jsi, fotil jsi, máš mě? Ty píčo.